Ještě šikovna, čik, čik. Tak, ještě čik, čik. Tak, dobručka, lehni. Lehni. A potom lehce, ano, výborně. Pojď sem. Lehni. Kotrmelec. A ještě kotrmelec, výborně. Ty šikovna, easy. Popros. Ještě popros. No, ty jsi šikovna. Sadni. Dobručka, raj. Tak, výborně. Pojď. Šikovna. Ještě raj. Tak, ano, daj left. No, no, šikovna. Pojď to. Lehni. Easy. Kotrmelec. Tak, výborně. Staň. Pojď. A to vstoč. Ještě to vstoč. Teď. Tak, šikovna, čik. No ještě čik. Výborně. No, ty jsi šikovka. Potem.